Uherský Brod zve občany města a jeho okolí na bílokarpatské slavnosti, které se uskuteční 8. až 10. června. Za vznikem stojí především uherskobrodští patrioti. Akce nabídne program pro děti i dospělé. V pátek v 17 hodin na Masarykově náměstí začne bílokarpatská noc, ve které se představí kapela Lipo, Jakub Děkan, Opět a Redeček nebo Gatecrasher. Bohatý sobotní program, který je nazván Brodský jarmark, proběhne celkem na třech místech. Na Masarykově náměstí se po celý den uskuteční již tradiční brodský jarmark lidových řemesel se spoustou tradičních i netradičních výrobků. Dopoledne už od 9:30 bude k poslechu hrát orchestr Stanislava Sládka při Domě dětí a mládeže. Zahrada Panského domu ožije výstavou drobného zvířectva a ve 14 hodin vystoupí na náměstí kapela Buty. Bílokarpatské slavnosti vyvrcholí nedělním programem s názvem U nás doma. Ten představí mikroregiony z oblasti Bílých Karpat. Ten hlavní odpolední program začíná ve 13 hodin hodinovým vystoupením dechové skupiny Vlečnovianka, potom pokračuje vystoupení souboru Cifra a Ohnice z Uherského Hradiště, soubor Latovec z Dolní Lůče, folk country soubor ze Skalice, no a na závěr vystoupí dva zahraniční soubory, a to z Kypru a Mexika. V prostoru nad muzeem budou připraveny hry a soutěže pro děti. Návštěvníci se mohou těšit také na ukázku výcviku psů, dřevorubeckou show nebo turnaje fotbalových přípravek, které se uskuteční na Lapači.